bad bang. It's talky bad bang. I know not that not for what you know. I don't care who I know. Jedna série. Kombo brutál. To je z peněz vyskačeš. Padba. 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 Co znamená ty peněze? Je to. První to. Podlajné. Ano a Filip Tipo je na to na to ten pán a ten se s tím nepíděl, že ten už to je nedobrnej. Zapadná to dostala se. Nádherná ryba. Aktivní manej. Wow. To je prostě. Že na tom dobrý salta. Salto? Salto. No, on má si výhre, dobrý, jo. Pome. Masivní beton!